Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 7, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš větší, menší, rovná se. Vytvoř otázku a odpověď. Přečteme první zadání. Ela má tři dárky, Leo má dva dárky. A mě zajímá, kdo má více. 1, 2, tři. to je Ela, tři dárky trojka, jedna, dva, to má Leo, dvojk, dvě, napíšu dvojku. Porovnám, Ela, Leo, udělám dvojice a vidím, že tady mi ještě jeden dárek zbyl, čili toho je více, čili Ela má více, tři je větší než dvě a já odpovídám, Ela má více dárků než Leo. Čteme další zadání. Ela má tři dárky. Ema má tři dárky. Raz, dva, tři. Trojka, jedna, dva, tři. Také trojka. A já jsem říkal také, kdo má více. No, když mají obě tři, tak se to rovná. A Ela i Emma mají stejně. Nikdo nemá víc, ani jedna z nich. Ještě jedno zadání zde je. Pepa má šest dárků, máma má sedm dárků. Kdo má více? Pepa nebo máma? Tak, kolečka se mi kreslit nechce, udělám dvojice takhle. Tenhle dárek s tímhle, tenhle, s tímhle, tenhle, s tímhle tenhle, s tímhle dvojice, takhle, takhle, tady jsem to už vyškrtal a tady mi zbyl, takže 7 bude více než 6, takže to zapíši, 6 Pepa, 7 máma, čili 6 je méně než 7. Ptal jsem se, kdo má více, více má máma, takže mohu také říct, že Pepa má méně, tak Všechna tři zadání jsme vypočítali, vyřešili, tak teď to zkuste sami do sešitu.